Plachtivej. Že to je naběhlo ten motor. Lítá pěkně. No. Pěkně. Ty stojím s vámi. Dobrý, takže. Jídelkový. Aha. Jo. Jdem. Máš? Pojď točit. To třetí kolečko dostává, vy? To víš, že jo, no. Ale jak na letišti. Já opak natočím, jak budeš přistávat. To vypadá pěkně.
Kdyby to bylo... Kurva. A dobrý. Vydržel. Vydržel to všechno. Jo, super. Já to nejhorší dopičkování. No.